Ahoj, vítejte u dalšího videa. Já dneska začnu na úvod tím, co jsem nakousla na konci minulého videa. A to tím, že mám pro vás překvapení. Já mám pro vás, jak už jsem říkala, připravenou soutěž. A je to soutěž o tady tuhle knihu, přesněji o tyto tři knihy. A já bych tady tímto ráda taky poděkovala nakladatelství Epocha za to, že právě oni mi pro vás tady tyto knihy poskytli. Volba knih do soutěže tak byla jasná. Je to Lovec přízraků a za mě je to skvělá kniha, velmi kvalitně a do detailů zpracovaná a v ní vás provede kriminalista pan Jiří Markovič, kterého asi nemusím blíže představovat, tak právě on v této knize vás čtenáře provede několika zločiny, ať už známými nebo těmi méně známými. Každopádně kniha je za mě skutečně velmi dobře zpracovaná, dokáže vtáhnout do děje a to tak, že si fakt připadáte, že jste součást toho vyšetřování. Aspoň na mě to tak teda působilo, protože moje představivost tady u této knížky fakt běžela naplno a i když jsou to zločiny fakt hrozné, tak prostě nešlo se od četby odtrhnout. No, a já bych ráda udělala radost třem z vás, kdo budete mít o tuto knihu zájem, a ráda bych vám je zaslala. A vzhledem k tomu, že jsou knížky tři, tak jsem se rozhodla, že dva z vás vyberu tady na YouTube a o třetí, o třetí knížku si zasoutěžíme na Instagramu. Pravidla jsou naprosto jednoduchá. V případě, že budete soutěžit tady na YouTube, tak odebírejte můj kanál. A hlavně do komentářů pod tady tohle video, tak mi napište slovo soutěžím. To slovo je důležité, já tak poznám, že máte o tu knížku zájem a účastníte se soutěže. Z komentářů potom vyberu dva z vás, kterým tu knížku zašlu. Co se týče Instagramu, tak opět, kdo chcete soutěžit o knížku, tak sledujte můj profil Zločiny, které se staly a do komentářů pod fotku, ve které soutěž oznámím, tak napište opět komentář se slovem soutěžím a na Instagramu potom vyberu jednoho z vás, kdo knížku získá. Ještě chci říct, že já nechci, aby to byl nějaký nátlak na to mě sledovat a odebírat, ale na druhou stranu vám chci něco darovat a udělat vám radost, takže si myslím, že to je taková maličkost zase, jak udělat radost mě. Samozřejmě štěstí můžete zkusit jak tady na YouTube, tak na Instagramu, ale samozřejmě pokud by se stalo, že bych vylosovala stejnou osobu na dvou místech, tak knihu získá pouze jednu. Tři knihy, tři výherci. Já doufám, že jsou pravidla srozumitelná, když tak já vám to ještě se píšu dolů do popisku pod video. No a výherce bych potom ráda vylosovala příští pátek, 17. února a to jak tady na YouTube, tak na Instagramu. Takže já doufám, že vám knížka udělá radost. Berte to i takové, jako takové poděkování. Já mám velkou radost, že Mám tu možnost se vám takto odvděčit za vaši podporu. A ještě jednou moc děkuji nakladatelství Epocha za umožnění tady tohohle. No a teďka už k dnešnímu případu. A vlastně i dnešní případ má souvislost právě s knížkou, o kterou můžete soutěžit. Protože dnes vám povím o případu, který je právě v této knížce zpracován. Zločin, o kterém se dneska budeme bavit, tak je navíc ještě o to smutnější, kvůli tomu, že k němu došlo v předvánočním období, a to přesněji na Mikuláše. Takže v den, kdy se mnoho dětí bojí přestrojených čertů, jenomže co to je takový nevinný čert oproti pachateli tady z tohoto případu. Bylo 5. prosince roku 1984 a jedné pražské rodině se měl té noci obrátit život vzhůru nohama. Manželé Eleonora a Miroslav totiž toho večera marně očekávali návrat jejich dcery ze zaměstnání. Jejich 21-letá dcera Ludmila pracovala jako prodavačka v obchodním domě s názvem Bílá labuť a byla to velmi přátelská, nápomocná, oblíbená dívka, měla kolem sebe spoustu přátel, se kterými se pravidelně setkávala a měla taky skvělý vztah právě se svými rodiči, obzvlášť s maminkou a se svojí mladší sestřičkou. Její maminka byla nevědomá a stalo se bohužel to, že právě následkem porodu Ludmily tak přišla o zrak. Ale paní Eleonora o tom riziku věděla, poceři ale velmi toužila a i když to muselo být velmi těžké, ta ztráta zraku, tak svoji dceru velmi milovala a Ludmila se své mamince už od dětství odvděčovala svou láskou. 5. prosince, byla to tedy středa, tak Ludmila měla odpolední směnu. Před odchodem do práce tak se jako vždycky s rodinou rozloučila, ještě slíbila své mladší sestřičce, že jí večer donese nějaký dáreček a potom odešla do práce. Jenomže zpátky domů už bohužel nedorazila a hlavně nedala o sobě nikomu vědět, což vzhledem právě k dobrým vztahům v rodině tak bylo dost neobvyklé. Maminka uvedla, že vždycky, když zůstala u nějaké kamarádky nebo se nějak výrazně opozdila, tak vždycky dala vědět. A toho dne už uplynula 11. hodina a Ludmila stále nikde. Její rodiče ji netrpělivě vyhlíželi z okna, ale stále nepřicházela. A tak druhý den ráno oba rodiče odešli do práce. Ráno byla venku ještě tma, když odcházeli, a odcházeli s pocitem, že stále neví, kde jejich dcera je. Jenomže pravděpodobně prostě doufali v to, že se třeba opravdu jenom někde zapomněla u nějaké kamarádky a nedala o sobě vědět, a říkali si, že až třeba dorazí do práce, tak se určitě ozve. Jenomže neozvala se. A zhruba v půl deváté ráno, 6. prosince, se k matce Ludmily donesla velmi zneklidňující zpráva. Dostala se k ní informace, že u nich v domě někoho zabili. Rodina žila v centru Prahy, v takovém bytovém domě a právě na takovém jakoby dvorku toho domu bylo nalezeno tělo. No a v tu chvíli paní Eleonoru už určitě napadla ta hrozná myšlenka, ale asi se stále uklidňovala, že to přece není možné, jak by si mohli nevšimnout, že by se, nedej bože, jejich dceři mohlo stát něco přímo na pozemku jejich domu, ve kterém žila. Takže paní Eleonora se i hned spojila se svým manželem a požádala ho, aby zjistil víc informací. A tak se taky stalo. Pan Miroslav začal i hned jednat, přijel k domu, kde se tedy setkal s vyšetřovateli a ti mu začali tedy objasňovat co se tam stalo. A pravdou je, že skutečně to ráno před půl osmou došlo na hrůzný nález. Upozornil uh, na ten nález jistý pan Weissner, který do vedlejšího domu chodil do zaměstnání a ohlásil, že bylo nalezeno ženské polonahé tělo. Ovšem nebylo i hned jasné, o koho se jedná. Ta dívka u sebe neměla žádné doklady, ale na první pohled bylo jasné, že se jednalo o násilný trestný čin. A dívka byla od pasu dolů obnažená, na jím těle byly vidět stopy por doušení a dle polohy těla i vzhledem k viditelnému poranění v intimních partiích, tak byl zřejmý pravděpodobně i motiv tohoto činu. Jenomže při ohledání místa činu tak nebylo nalezeno nic zase tak zásadního, co by vedlo k dopadení pachatele. Kolem těla se našly části dívčina oděvu, na těle se taky našla jakási červená tkanina, pravděpodobně která nepatřila této dívce, což bylo důležité. A také byla zřetelně viditelná stopa po vlečení těla, která, která směřovala do hlavního vchodu, nebo přesněji do takového vjezdu domu. A podél této stopy bylo poházeno několik drobných věcí, jako například nedopalky cigaret, jízdenky, byla taky nalezena krev a našly se taky klíče, které pravděpodobně patřily oběti. Takže bylo velmi pravděpodobné, že pachatel napadl svoji oběť už právě v tom vězdu a poté ji odtáhl ven. Vrátíme se teda nyní zpátky k tomu, že za nedlouho po nálezu oběti, tak tedy dorazil na místo paní. Miroslav, který vyšetřovatelům i hned sdělil svoji obavu a to tu, že by se mohlo teda jednat o jeho dceru, která večer předtím nedorazila domů. Takže vyšetřovatelé se rozhodli, že pana Miroslava k tělu přivedou a zjistí se tak který zda skutečně se o Ludmilu jedná. No a noční můra každého rodiče se bohužel potvrdila. Byla to Ludmila, což později například potvrdilo i to, že ty klíče nalezené poblíž těla tak přesně pasovaly do zámku bytu, kde Ludmila bydlela. Byla to obrovská rána pro rodiče, ale vyšetřovatelé už tedy znali velmi důležitou věc a to totožnost oběti, což mohlo výrazně ovlivnit rychlost dopadení pachatele. Na místě činu už byl taky přítomen i pan Markovič, do kterého všichni tak nějak trošku vkládali naději, že do týdne určitě bude případ vyřešený, jenomže ono to tak jednoduché vůbec nebylo. A ani po pěti dnech neměli ani podezření na nikoho, kdo, kdo mohl ten čin spáchat. Vyšetřovatelé do detailů mapovali poslední pohyb Ludmily, vyslíchali několik tichých kamarádů a známých a potvrdilo se to, co jsem zmiňovala už na začátku a toto, to, že Ludmila skutečně byla velice oblíbená dívka, velmi hodná, přátelská, neměla žádné nepřátele a v té partě, se kterou trávila čas, tak dokonce měla přes dívku panenka. Ona byla opravdu velmi krásná, droboučká dívka, velmi oblíbená jak mezi kamarády, tak i mezi kolegy v práci. Poslední potvrzenou informaci z doby, kdy Ludmila byla ještě naživu, tak měli vyšetřovatelé od její kolegyně, se kterou se Ludmila rozloučila zhruba v půl jedenácté večer, v ten večer, kdy už tady nedorazila domů. A Ona zhruba od půl osmé večer, kdy skončila v práci, tak si vyšla s přáteli ven na skleničku, zřejmě na oslavu Mikuláše. A potom v těch půl jedenácté večer se rozloučila s kolegyní, bylo to na zastávce, kde potom nastoupila na šalinu, nebo chcete-li na tramvaj, a měla směrem domů. Ludmila vždycky vystupovala na zastávce nádraží Vršovice, což odpovídalo tak zhruba půl hodině cesty od té zastávky, kde naposledy mluvila s kolegyní. Po vystoupení potom zbývalo Ludmile už zhruba jenom pět minut cesty domů. A ona šla hlavní ulicí, žádnou zapadlou uličkou a zřejmě tedy došla až k sobě domů, až do toho vjezdu. A právě zde se muselo něco stát. Jenomže nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel, i když teda musím zmínit, že Maminka Ludmily, paní Eleonora, později vypověděla, že když při čekání na svoji dceru ten večer usla, tak zažila velmi úzkostný pocit ve svém snu. Jehož součástí byl i výkřik. A maminka uvedla, že si je téměř jistá, že právě v tu dobu bylo ublíženo její dceři. A já tomu i docela věřím, vzhledem i k tomu, že paní Eleonora byla nevydomá tak často se právě říká, že nevědomí lidé mají zase někde v nějakém jiném smyslu navíc, takže já si myslím, že to je možné, že se takto na svoji dceru napojila. A samozřejmě věřím teda tomu, že se to může stát i lidem bez handicapu. Jo, někdo je zkrátka více senzitivní tady na tyto věci. Takže pouze tohle bylo svědectví, ale jinak prostě žádný svědek nebyl. A policie se proto rozhodla Požádat o pomoc obyvatele a to prostřednictvím televize. A měli právě v tom tu naději, že se prostě někdo ohlásí, že viděl cokoliv podezřelého. No a skutečně to pomohlo, protože 12. prosince, tedy týden po spáchání činu, tak se ozvala jistá žena, která toho mikulajského večera venčila svého psa právě v okolí místa činu. A tady tato žena se vyšetřovatelům ozvala s tím, že teda musí nahlásit, co ví, ale hned taky tvrdila, že by strašně nerada někomu dělala nějaké problémy nebo, nedej bože, obvinila někoho nevinného. Ale bylo velmi dobře, že se tato žena ozvala. Ona totiž uvedla, že zhruba ve čtvrt na jedenáct večer při venčení a v části zvané Botič, což bylo zhruba 50 metrů od místa Činu, tak najednou začal ten její pes být takový neklidný a začal štěkat směrem do keřů, které se nacházely podél trasy, kudy žena venčila. No a najednou se před tou ženou objevila mužská postava. A nebyl to pro ženu nikdo neznámý. Ona moc dobře věděla, o koho jde, a byl to jistý pan Jaroslav, 29-letý muž, který bydlel nedaleko, no a který vůbec neměla jako dobrou pověst. Dokonce sama tato svědkyně uvedla, že se několikrát stalo, že ji tady tento muž obtěžoval, ale naštěstí se tedy. Nic nestalo, žena uvedla, že jí snad měla jenom požádat o nějaké sirky a potom odešla pryč. Jenomže právě jak se dozvěděla potom, co se stalo, že tedy uh, došlo k tomu násilnému činu a pachatel stále není dopaden, tak si to nějak spojila právě s Jaroslavem, na kterého tu noc narazila. No a výpověď tady této světkyně tak uh, se zdála být velmi důvěryhodná. Ona skutečně mluvila při i tak velmi opatrně právě ze strachu, že by nerada obvinila nevinného, ale na druhou stranu tak si tady tuto informaci jednoduše nemohla nechat pro sebe, což je skutečně dobře. Takže vyšetřovatelé už konečně měli jméno měli konečně podezřelého, protože to, co se o tom muži začali postupně rozvídat, tak bylo velmi zneklidňující. Tady tento mladý muž, Jaroslav, byl totiž v okolí známý tím, že nebyl příliš oblíbený. Velmi často pil alkohol, byl takový zanedbaný a zkrátka nenašla se na něj žádná příliš pozitivní věc. Jaroslav to teda neměl lehké už od dětství. On prý byl vždycky samotář, trpěl taky v dětství viditelnou oční vadou, děti si s ním nechtěli hrát, cítil se teda velmi odstrčený a ani od rodičů asi nedostával úplně to, co potřeboval, jak i on sám uváděl. Ti jeho rodiče prý byli tak nějak jiní. Takže měl to komplikované, tak to dá se říct, celý život a v osmé třídě dostal poprvé trojku schování a v té době už se poprvé setkal i s psychologickou pomocí, protože mu to doporučila škola. Jenomže moc pozitivní vliv to asi na něj nemělo. Když Jaroslavovi bylo 22 let, tak taky spáchal první jeho trestný čin. A bylo to potom, co docházelo k častým hádkám mezi ním a jeho matkou, na základě čehož odešel z domova a bydlel na ubytovně, kde se dopustil nějakého omezování svobody, kdy došlo v jednom pokoji k nějaké strkanici mezi ním a nějakou ženou a mužem, kdy po této potičce tak Jaroslav ty dva zamčel v tom pokoji, museli se tam potom dobývat hasiči a podobně a taky byl obviněn z výtržnictví také na ubytovně, kde měl zase ničit cizí věci, krást a podobně. A za tyto zločiny si celkově vysloužil to, že byl poslán na 12 měsíců do vězení. Takže žádný svatoušek to nebyl, a po propuštění z vězení si měl potom dokončit vojenskou službu, což bylo v letech 1983 až 1984. A mezi tím se taky zjistilo, že se mu narodilo dítě, o které ovšem nejevil žádný zájem. To dítě údajně skončilo v kojeneckém ústavu, protože Jaroslavová družka nebo matka toho dítěte tak taky skončila ve výkonu trestu. Jenomže to nebylo všechno, Daleko vážnější bylo zjištění, že tedy tento muž se dopustil daleko horších věcí, než bylo ničení majetku. Tento muž totiž opakovaně napadal ženy za účelem uspokojit své touhy. Jenom tak na ulici. A stalo se to celkem třikrát. Dvě ženy se mu shodou náhod dokázaly ubránit, ovšem třetí napadení již bylo vážnější. Odehrálo se ve Františkánské zahradě a zde Jaroslav povalil na zem ženu, začali silně dousit a bylo velké štěstí, že šli zrovna kolem dva muži, kteří ihned hned zasáhli, protože tohle se již dalo považovat za pokus o usmrcení této ženy. No jenomže Jaroslav se z toho tak nějak vyvlíkl, on všechno sváděl na opilost, že vůbec nebyl úmysl té ženě ublížit, že on není žádný gauner a podobně. No a nakonec on skutečně obviněn nebyl a to byla chyba, protože možná se tím dalo zabránit něčemu horšímu, kdo ví. No a teďka tu tedy máme svědkyni, která Jaroslava viděla v blízkosti místa činu a když se spojí všechny informace, co se o Jaroslavovi ví, tak to bylo velmi podezřelé. A mimochodem také se zjistilo, že Jaroslav žil o několik metrů vedle bydliště Ludmily. Takže bylo taky velmi pravděpodobné, že Ludmilu znal, nebo že znala i ona jeho. On v té době tam žil v bytě Jaroslav se svým otcem a bratrem, kteří mimochodem o něm taky nemluvili moc hezky, ve směstu bylo pořád stále dokola, alkohol, hádky, špatné vztahy, takže... Už toho bylo dost na to, aby podezření bylo oficiální a Jaroslav byl předvolán a bylo mu oznámeno, že je tedy hlavní podezřelý z toho, co se stalo Ludmile. No a ty výslechy nebyly vůbec jednoduché, protože on stále trval na tom, že nic neudělal. On se postupně sice přiznal k tomu, že Napadával ženy, stěžoval si taky na to, že má štěstí na samé špatné ženy a podobně, ale k tomu, co se stalo Ludmile, tak se zatím nepřiznal. Ale zase všichni tak nějak věřili ve schopnosti pana vyšetřovatele Markoviče a doufali, že to nebude trvat tak dlouho a pachatel se brzy přizná. Bylo to totiž velmi pravděpodobné, že mají před sebou toho správného pachatele. A z výpovědí některých svědků tak dokonce vyplývá, že on si, asi Jaroslav, byl velmi dobře vědom toho, co se stalo a dokonce prý vznikalo určité podezření mezi štamgasty z různých restaurací, do kterých Jaroslav chodil, že to byl právě on, kdo může být pachatel toho zločinu právě vzhledem k tomu, jakou měl minulost a vlastně jak se choval i v té době. Dokonce prý na něj měli i nějaké narážky, na které on reagoval velkou lítostí sám nad sebou, že on to rozhodně neudělal a podobně. Jenomže tady tohle podezření nikdo z těch štamgastů neřekl nahlas, nebo alespoň ne do té doby, než to jeho jméno vyslovila pejskařka, která na něj tu osudnou noc narazila. Nebylo tedy pochyb, že to musel být on a dokonce se totiž i potvrdilo, že to červené vlákno na těle oběti tak bylo z odivu právě Jaroslava. Takže těch důkazů bylo proti němu dost, ale samozřejmě to přiznání by taky docela dost pomohlo. No a ten výrazný zlom nakonec přišel až 16. ledna roku 1985, kdy se Jaroslav rozhodl výpovídat. Přiznal, že skutečně Ludmilu znal, dokonce věděl, že se jí říkalo Panenka, a tak o ní i on sám takto mluvil. On několikrát chtěl být součástí party, ve které byla i Ludmila, jenomže oni ho všichni odmítali. A toho osudného večera na Mikuláše došlo právě k setkání těchto dvou osob, ale bylo to pravděpodobně úplně nečekané. Jaroslav zřejmě si ten večer asi vyhlížel nějakou ženu, tak jak to už v minulosti několikrát udělal a uviděl právě Ludmilu. Jenomže on nevěděl, že je to ona. Takže na dívku zautočil, tak jak vyplývalo z místa činu, zautočil na ní ve vchodu toho domu, který se nezamykal, podkuplí nohy. Dívka upadla, ale vstala a dala se na útěk právě směrem do dvora. Ale zde Jaroslav chytil za krk a za ústa a v ten moment prý taky uslyšel nějaké zvuky z domu. Takže on se dívku snažil odtáhnout někam dál pryč. No a zřejmě někdy během tady tohoto napadení, tak došlo taky k tomu, že se ti dva poznali, což bylo velmi zásadní v tuto chvíli, protože to napadení bylo vážné. A Jaroslav si možná uvědomoval, že vzhledem k tomu, co udělal ve Františkánské zahradě v minulosti, kde tak-tak mu prošlo to napadení, tak možná tušil, že pokud by ho Ludmila nahlásila, tak nyní už se tomu trestu nevyhne. A bylo tu ještě něco dalšího. Protože nejenom, že Ludmila Jaroslava poznala, ale ona bohužel taky vyslovila jednu větu, která se jí zřejmě stala osudnou. A byla to věta, která Jaroslava velmi rozčílila, protože Ludmila mu začala nadávat do impotenta a pravděpodobně to byla právě ta poslední kapka. Jaroslav ji poté povalil, začal ji škrtit, vyslékl jí, ale ke zneužití nakonec nedošlo, protože samotný pocit vzrušení Právě z napadení dívky, tak uh, už udělal své. Dívka zemřela, uškrtilí, potom z místa utekl domů. A až tam si Prý uvědomil, co se stalo. A tvrdil, že to Prý nechtěl udělat. Uh, říkal, že Prý, kdyby nebyl pod vlivem alkoholu, tak to neudělá. A Odborníci se tady v tomto případě později vyjádřili, takže ano, určitě ten alkohol měl vliv na to, co se stalo. Ovšem Jaroslav si byl vědom toho, co s ním ten alkohol dělá, a i přesto dál pil. Odmítal protialkoholní léčbu a prý ani netrpí žádnou takovou, jako v uvozovkách, tou pravou deviací, kdyby se nedokázal ovládnout. On věděl o sobě, že je agresivní. Potvrdili se u něj taky jisté sklony k sadismu, což opět v kombinaci s tím alkoholem prostě nebylo dobré. A Jaroslav se nesnažil tomu nijak zabránit. Co se týče toho, co se stalo, tak on prý všechno popisoval velmi, velmi chladně a pocity lítosti tak vlastně projevoval jenom spíše nad ním samotným, než nad tím, co se stalo. Tady tohle je samozřejmě řečeno ve zkratce. Já musím říct, že právě třeba v té knize Lovec přízraků, tak je to všechno popsáno velmi do detailů, celý tady tento případ, i posudky odborníků a podobně. A samozřejmě takový detailní popis, jako v knize uvádí pan Markovič, tak to skutečně snad přísluší opravdu pouze jemu to všechno takhle úplně dopodrobná popisovat. A myslím taky, že pokud bych k tomuto případu řekla úplně všechny detaily, tak s tím bude mít i YouTube problém. Ale ta kniha opravdu je tak detailně popsaná a právě asi proto dokáže tak moc vtáhnout do toho děje. Každopádně zpátky k tomu Jaroslavovi, který se tedy 16. ledna roku 1985 k činu přiznal. Já ještě dodám, že on chtěl potom ještě tu výpověď nějak jako zase změnit, ale tady v tomto případě to už nebyla šance něco zvrátit, ty důkazy hovořily jasně. A tak 7. února roku 1986 zazněl verdikt. Odsoudili ho k 23. rokům ve vězení a k následné protialkoholní léčbě. Po tady tomto rozsudku probíhaly ještě nějaké pokusy změnit i ten verdikt, ovšem 23 let bylo potvrzeno. A ano, může se to zdát málo, ovšem kategorie tady tohoto zločinu tak asi byla určena jasně, takže předpokládám, že byl trest určen podle pravidel. Na závěr i v knize tak se k tomu případu vyjadřuje rodina nebohé dívky, pro kterou určitě ty chvíle byly neuvěřitelně těžké, Jenomže dceru, dceru jim to už bohužel nevrátí. A ta maminka se prý přímo neúčastnila soudu, což chápu, že by to nemusela psychicky zvládnout, tu situaci. Ale například se právě třeba dozvěděla od svého manžela, který tam byl, že ten Jaroslav vypadal u soudu tak jako spokojeně, upraveně, najezeně, zatímco prostě ty rodiče tak strašně trpí. A to mi přijde fakt strašné. Já vám děkuju, že jste si poslechli tady tento případ až do konce. Budu velmi ráda, pokud se zapojíte do soutěže. A ještě jednou vám strašně moc děkuju za podporu, za to, že mě sledujete. Už vás tady za chvilinku bude pět tisíc, což prostě pro mě je to fakt neuvěřitelný. A já vám strašně moc děkuju. Mějte se moc krásně a ahoj.